Toto je tým Sports Reinvented. James, snowboardista. Závodník na BMX. A Anna, kajakářka. 3 přátelé, které baví vymýšlet a testovat nové adrenalinové sporty. Dnešním odvážlivcem je James, profesionální freeridový snowboardista. Vybavení, snowboard, tažné lano a síla 4kolky s motorem o objemu 200 kubíků. Tým je na travnatých svazích poblíž Gloucesteru ve Velké Británii. Není to zrovna místo určené pro snowboarding, ale členové týmu by rádi zjistili, zda je s určitou pomocí a vynalézavostí možné jezdit na snowboardu i tady. James bude tažen z vršku, až nabere dostatečnou rychlost, aby mohl najet na rampu a dostat se trochu do vzduchu. Pak pojede po louce až k rampě a tam si vychutná závěrečný skluz. Tráva je suchá, takže tření je příliš velké. Tým však problém s patřičnou vynalézavostí řeší. Naplní nádrž vodou a přidají prostředek na nádobí. Tráva je tak mokrá a kluská, což Jamesovi pomůže snížit odpor a více se na snowboardu rozjet. Takhle se jezdí na snowboardu po trávě. Je možné jezdit na snowboardu po trávě? Je to zvláštní, ale ano.